a ja do nich pójdę. Są tam piękne dziewczata, są tam piękne dziewczata, na mułach ich budu, na mułach ich budu. Namówił sem si jednu, namówił sem si jednu, nechtěla mě chodívat do lesa na trávu, do lesa na trávu. Vítajte a vy, pane Rudé, nás vítali. Tak nám ještě něco zaspiju a mistrovi a nám do krku něco naleju. Hilo, hilo. Jsme na to všechno nachystaní, tak už hlavu tady nemáme každý den přijít a tak vzácné hosty z daleké ciziny. Tak už, pane Rodene, doufám, že vám má kdo připohadat. Roden, já všechno rozumím. Žil v Paříži mnoho let, já jsem Alfons Bucha. A Roden je okouzlený tady touto krásou, tohoto vašeho kraje a lidu. Je to nádhera. Magnifik. Ano. Je to jeden z nejslavnějších sochařů světa, tak říká. Že? A až ochutná naše víno a náš chleba, naše koláčky, to bude okouzlený, ale úplně. Tak pojďte dál, my vám hned něco povídneme. Jestli mě neřekl, svoje